Dobrý večer, naši milí vzácní přátelé. Vítáme vás dneska pod širým nebem tady u nás v Úvalech. A nevím, jestli je takový deště, který tady ještě před chvilkou padal. A ten déšť je odpovědí na modlitby, boží odpovědí na modlitby pro naši zemi. Takže naše příroda nebude suchá. A v této době slavíme svátek minulou neděli podle hebrejského kalendáře, tuto neděli podle křesťanského kalendáře. Letnice jsou svátkem, kdy ve Starém zákoně to byla oslava sklizně a byla to oslava i toho, že Mojžíš dostal od Boha kamenné desky s desaterem. A v Novém zákoně je to oslavou vylití Ducha Svatého na učedníky a na celé lidstvo. Bůh vylil Ducha Svatého 50 dní po Velikonocích, když se učedníci modlili v horní místnosti. Duch Svatý přišel a naplnil je sám sebou, naplnil je radostí, naplnil je odvahou, naplnil je nadějí, vírou. A stejně taky Duch Svatý může i dneska naplnit každého z nás a dotýkat se nás. Tam, kde máme smutek, tak přináší radost. Tam, kde máme nějakou beznaději, přináší naději. Tam, kde je zoufalství, přichází výhled do budoucna. Tam, kde je tma, přichází světlo. Tak věříme, že dnes Duch Svatý bude mezi námi, bude se dotýkat našich srdcí, bude se dotýkat vašich srdcí a že společně přineseme tu nejlepší oslavu našemu nebeskému Otci. Dnes vítáme taky naše, oni možná nejsou vidět v záběru, ale za chvilku vidíte naše kamarádky, které budou chválit tancem a z prapory. Možná je to pro někoho nové, ale při dnešním rozhovoru budete mít možnost se dozvědět něco víc o tady této chvále. Tak pojďme do toho. Je jeden hlas, co měl by snít, je jedna píseň k zpívání, je jedno jméno hodné vzývání. Za to poklad vzácnější, král na trůnu nejvyšším, jemu chvála celým nebem zní. Má jméno Ježíš, přítel hříšných, Ježíš, Ježíš, přítel můj, má jméno Ježíš. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Je pokojen strach zahání, láska, co roste dávání, naděje, která smrti nekončí. Je Bůh, který nám rozumí, přítel, co nikdy zradí, má jediné jméno, v němž je spasení. Má jméno Ježíš, přítel hříšný. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Má jméno Ježíš, přítel hříšný. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Vešel do mého vězení, řekl si volný, můžeš jít. Jsi svobodný, jsi svobodný, jsi svobodný. Má jméno Ježíš, přítel hříšný. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Má jméno Ježíš, přítel hříšný. Ježíš, Ježíš, přítel. Vešel do mého vězení,
řekl si volný, můžeš žít. Jsi svobodný, jsi svobodný, jsi svobodný, jsi svobodný. Má jméno Ježíš, přítel hříšník. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Má jméno Ježíš, přítel hříšník. Ježíš, Ježíš, přítel můj. Má jméno Ježíš. Zvedáš, není žádný, jako ty Bůh náš. Větší je náš Bůh, nade vše silný, větší jsi náš Bože, nežli kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, větší je náš Bůh, nade vše silný, Bože, nežli kdo jiný, uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, náš Bůh. Do temnoty záříš nám, z popela nás posvedáš, není žádný, jako ty Bůh náš. Silný, větší jsi náš Bože, nežli kdo jiný, uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, náš Bůh. Větší je náš Bůh, nade vše silný, větší jsi náš Bože, nežli kdo jiný, uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, náš Bůh. Kdo nám pak může bránit? A když je náš Bůh s námi, co může proti být? A když je náš Bůh s námi, kdo nám pak může bránit? A když je náš Bůh s námi, co může proti být? Co může proti být? Co může proti být? Co může proti být? Our God is greater. Our God is stronger, God you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God is greater. Our God is stronger, God you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is stronger, God you.
králů král, mocný Bůh, králů král, mocný Bůh, svatý, svatý, svatý se Pán, svatý. Tak dneska máme rozhovor trošičku ve větším stylu. Já tady dneska vítám Markétu z Prahy, Josefku z Prahy a Věrku z Mnichovic. Ahoj. Ahoj. A protože jste si všimli, že Věrka, Josefka a Markéta tady spolu s námi chválí tancem, tak ten rozhovor bude trošku na to zaměření. Ale nejdřív bych se vás zeptala, protože je to vždycky zajímavé poslouchat příběhy druhých lidí. Tak jenom jestli byste mohli každá odpovědět na otázku, jestli jste chodili do církve už odmala s rodičema, nebo jestli jste uvěřili v dospělosti. A co pro vás bylo zásadní, když jste uvěřili v Ježíše? Jestli něco se stalo ve vašem životě hned nebo postupně, ale co bylo takový hodně důležitý. Tak jestli můžeme začít u tebe, Markéta. Tak já jsem vyrůstala v nevěřící rodině, takže jsem do církve mohla přijít, až když jsem teda uvěřila, což bylo na gymnáziu. A chvilku mi to trvalo, byla jsem taková jako trošku nedůvěřivá, ale pak se mě vlastně zásadně Pán Bůh dotknul a to mě vlastně změnilo ten můj postoj, že jsem se byla ochotná vzdát toho starého života a těch diskoték a takových těch kamarádů. A až takhle to bylo. Až tak to bylo. Ale vlastně pro mě ta zásadní věc je ten vztah s Pánem, ten jeho dotyk, protože bez něj je to vlastně jenom formální. Takže to je to, co vlastně bylo takového zásadního. Díky. Josefko? Tak já jsem taky vlastně z rodiny, která nikde do církve nechodila, ale měla jsem věřící babičku a ty její modlitby byly velmi nějak pocítit, protože už jako malá
jsem si vlastně sama sobě pojmenovala, že mám nějaký hlad po Bohu. Takže to a jak jsi to vnímala, když jsi byla malá, že máš hlad po Bohu? Co jsi cítila? Nebo? Někdy jsem prostě něco dělala, třeba jsem něco malovala, si kreslila a teď jsem najednou v tom prožívala Boží přítomnost. Úplně jsem si to takhle, nikdy jsem to slovo neslyšela, ale nějak jsem si to sama pojmenovala, jo, že to je přítomnost, jakože to je. A to byly takové momenty, že mě nějak Bůh volal a zbuzoval ten velký hlad a žízeň po něm. A pak taky silný byly takové zážitky na ulici, nebo jsem jela někde autem prostě s rodičema a teďka se z některých lidí na dálku vyzařovalo světlo. A to bylo přesně, najednou se to tak seplo a věděla jsem ohromnou jako záři, i když nebylo žádný světlo. A jsem si říkala, to je ono, zatím chci, to chci prostě. To je něco, to je ten život. Jako. A takže to byly takový momenty, aniž by mi někdo přímo řekl evangelium, tak to. Takže pak si do toho vztahu vstoupila, až jako když byla třeba teenager nebo ještě později? No, jako teenager, že teta prostě pašovala zakázanou literaturu a jednou mi dala Bibli. Takhle. Takže a pak jsem hledala církev a jak jsem ji nemohla nějak úplně v kostele najít ten tým, co tam popisoval Ježíš, teda, který byl okolo něj a to jsem právě chtěla a dneska to máme tady. A je něco, co Bůh pro tebe udělal zásadního, co třeba si pocítila, tak nějakou změnu mezi tím životem předtím nebo i jako v průběhu toho vztahu s ním? Pro mě udělal to, že je takový sebepřijetí i to, že mě prostě změnil, že někdy pak jsem, byly momenty, kdy jsem nemohla vystát sama sebe. A prostě Bůh mě to naučil vlastně a vlastně hodně skrz ten tanec, že mě uzdravoval a že prostě mi ukázal tu jeho dobrotu a že on může být dobrý ve mně. Jo. Takže je to tak, že se sama na sebe dokáže dívat jeho očima? No, asi jestli tak se tak to učím. By se to dalo říct. Učím se to pořád. Tak děkuji. Věrko? No, já pocházím z nevěřící rodiny a uvěřila jsem vlastně až v dospělosti. A pro mě to znamenalo takové prožití takového hlubokého pokoje a hlavně jsem se zbavila strachu ze smrti, kde já jsem si opravdu dokázala hmatatelně představit prázdnotu a takový pocit ničeho a to mě hrozně děsilo. A když jsem přijala Ježíše do svého srdce, tak tohle z toho úplně odešlo. Jo, takže už jako ze smrti strach nemám. A ten pokoj je úžasný. Samozřejmě je to cesta, takže pořád vidím, že pořád můžu ještě v tom procesu pokračovat v tom uzdravování a to mi pomáhá právě taky ta chvála, to uctívání tancem. Mm. Pro mě je to vždycky velký pozbuzení, když my tam od mikrofonu s hudbou se propojíme s váma, když chválíte tancem a praporama a tak je to vždycky pro mě ještě takový jako hodně silný moment, ještě jako silnější, než když jsme sami. A jestli byste mohli každá říct zase sama za sebe, co pro vás ta chvála tancem znamená, nebo cokoliv k tomu, co je pro vás důležitý. Tak pro mě chvála tancem je takový místo, kdy já se setkám s Bohem, můj duch se potká s Božím duchem, to něco udělá v mý duši a to moje tělo se rozpohybuje, že to je to ovoce toho setkání s Pánem. Takže pro mě je to takový ten produkt té Boží blízkosti, ale produkt zní divně, že jo? Tak jako spíš je to pro mě radost. Ovoce. Ovoce jsem řekla, takže ano, ovoce. A vlastně u mě je to taky proces toho osvobozování, že Pán Bůh mě osvobozoval i v tom tanci a vlastně takovej zlomový moment byl před pár lety na první škole uctívání, kterou jsem zažila, kde jsem prostě byla takovej ten týpek, co jsem si schovala do koutka a tam někde za sloupkem mi bylo dobře. A to znám. Protože přesně, my se vidíme jako malinký, ale Pán Bůh, když nás osvobozuje, tak nám ten pohled na sebe uzdravuje
A pak my můžeme do té svobody vlastně i vstoupit a uvolňovat a být tou branou, kterou Pán Bůh chce přicházet na tenhle svět. Takže do toho postupně vstupuju a jsem vděčná i za tým školy uctívání, že je tam prostě to prostředí, který tam vytvoří bezpečí a že jsme tam se potkali i fajn lidi. Takže to je takový pro mě povzbuzení a opravdu je to proces té proměny. Takže v tanci mě Pán Bůh ano vede a osvobozuje dál a stále. To je krásný, že se tak stala nástrojem jeho slávy, jeho lásky. Taky já jsem vlastně už dávno v církvi, takže v té době, když jsem uvěřila, tak to vůbec jako nikde nebylo, jo? Že by se tančilo. A na to už někde jsem mohla i zvednout ruky. Ale to, co jsem si jako doma, jsem prožívala úžasnou jako radost, když jsem si byla sama s Pánem a mohla jsem jako tančit. A vlastně, když jsem to nějak na to zapomínala, tak mi to přestávalo, jako ta řeka ve mně té radosti týc. A tak jsem si říkala, že budu hledat lidi, kde jednou jsem to někde zahlídla vlastně, že tančili na nějakém místě, kde se to mohlo, a tak jsem říkala, Bože, to chci. No a prostě jsem je už nemohla najít a skontaktovat se s nima, protože vlastně jsem neměla žádnou adresu. Ale Bůh byl tak dobrý, že vlastně tu jednu sestru nějak vypudil a přišla až k nám do sboru a vlastně napsala mi tam dopis a prostě vyřídila mi něco, i když mě neznala. Jo, to bylo tak. Takže to bylo, no a pak, když jsem přišla vlastně na místo, kde jsme se mohli s ostatníma propojit v tanci, tak to bylo prostě asi jeden z nejradostnějších dnů mého života. Jako když ve mně dostane něco prostě křídla a s ohromnou svobodu a radost. A myslím, že to je i takový plamen, ke kterému se smíme přitom přiblížit, že ta Boží přítomnost je jako oheň, po kterém toužíme, ale někdy to začne pálit. To je krásný, že každý jsme originál a tu chválu, vděčnost, oslavu vyjadřujeme tím způsobem, který Bůh do nás vložil. Že to mě pozbuzuje, že to tak dokážete se v tom osvobodit a použít, nechat se použít. Tak jestli můžu poprosit Věrko ještě? Mně totiž teď napadl ten verš z Bible, že Hospodin přebývá ve chvalách svého lidu. A já si na to vždycky tak jako vzpomenu, že opravdu, já jsem tomu dřív moc nerozuměla, tomuhle verši, a teď vidím, že nějakým zvláštním způsobem opravdu Hospodin přebývá v těch chvalách. Jo. A ta Boží blízkost opravdu nějakým způsobem uzdravuje. A to jsem chtěla říct totiž, že Josefka pro mě byla vždycky velkou inspirací, protože já jsem to dřív netušila, že jsem nějak volaná vlastně do chvály a uctívání. Nebo jsem si to neuměla ani představit. A kdysi, to už je docela hodně let zpátky, jsme byli společně na regionální dovolený, jmenovalo se to tam Radost. A Josefka tam už tančila. A ona, jak se točila s praporem a nějakou sukni, tak já jsem úplně viděla, jak z ní lítají takový zlatý hvězdičky a padají na nás. A já jsem si říkala, no to je prostě nějak Boží sláva, je to hrozně důležitý vlastně i pro nás. Tak vím, že pak jsem říkala Josefka, no tanči, to je jako my to potřebujeme, ty hvězdičky. Takže určitě to má velký význam i duchovní. Kdybyste chtěli jet s námi na Radost, my jedeme letos na Radost tady z Uval. A já bych ještě poprosila Markéto, ty jsi vzala mikrofon, jestli by se pomodlila za nás tady i za všechny naše přátelé, tak budeme rádi. Pane Bože, já ti chci moc poděkovat za tenhle speciální čas a za každého člověka, kterýho si stvořil ke vztahu se sebou samým. A tak se teď společně modlíme za to, abychom mohli, nebeský tatínku, vidět tebe, jaký opravdu jsi. Bychom se mohli potkat s tvým srdcem. A abychom i tak mohli přijmout ten tvůj pravdivý obraz o nás, jak ty nás vidíš, jak nás opravdu miluješ, jak nás přijímáš.
Moc ti za to děkujem a prosím, ještě nám dej tu milost, abychom se navzájem viděli v té nádheře a té jedinečnosti a jinakosti každého z nás. Díky za tu vzájemnost, za tu propojenost. Buď s námi, Pane. Amen. Amen. Tak moc děkuji. Pokračujem. Jenom jsem tam slyšet, jo, jenom jsem chtěl potvrdit vlastně to, co říkala i Hanka, že skrz, když chválíme a uctíváme jako hrou, tak ten tanec strašně to nás jako pozbuzuje a když dojde k takovému propojení, jako i vnitřnímu propojení, kdy vidíte, že vyhrajete a najednou oni to, co hrajete, tančejí, když já za tolik tanci nerozumím, ale prostě vnímám, že to je přesně ono, to, o čem zpíváme, nebo ty slova, které zpíváme, tak najednou oni tam začnou vyjadřovat, tak je to fakt velmi, velmi silný propojení, takže já se taky vždycky moc užívám a vždycky tak vyhlížím, co Bůh skrz to dělá. No, a jsem taky moc rád za holky, že to dělají takhle. A můžu ještě něco prozradit, Josefko, teda možná to, že Josefka je moje spolužáčka ze základky. Jo. A možná teda, no, dobrý, já to nechám radši, už to budu rozbírat. Takže se známe už docela dlouho, i když tehdy jsme tak jenom okolo osoby viděli asi, no. Takže. Kvůli mě si na zemi šel, přišel jsi, abych do nebe směl. Beránek jsi bez poskvrny. Všechen hřích si na sebe vzal, všechnu bolest si sám poznal, navždy zlomil jsi sílu smrti. Tvé je vítězství, vládneš navždy, hrob je prázdný, vládneš navždy nám. Ty nám vládneš navždy, smrt si porazil, vládneš navždy, zákon naplnil, vládneš navždy nám, ty nám vládneš navždy. Oh, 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 oh. Kvůli mě si na zemi šel, přišel jsi, abych do nebe směl. Beránek jsi bez poskvrny. Všechen hřích jsi na sebe vzal, všechnu bolest jsi sám poznal, navždy zlomil jsi sílu smrti.
Pane, ty jsi vládce, král všeho, ale daleko víc jsi ten, který nás miluje. Ten, který jsi dal svůj život za nás, aby my jsme mohli být tam, kde jsi ty. Aby jsme mohli žít životy svobodně, tak jako jsi žil ty. A děkujeme ti za to. Chvála tobě. Pane, ať zní dík z našich úst i z našeho srdce a ať tohle město taky může se dozvědět o tom, kdo ty jsi skutečně. Ten, který miluje. Ten, který vysvobozuje. Ten, který dává slávu. Korunuješ nás slávou a důstojností.
věčná. Amen. Tvé je království tvé, je moc, je tvá a sláva věčná. Uzdrav naše srce. Uzdrav naše srce.
naši zem, uzdrav naši zem. Pane, tvoje jméno je mocné, tvoje jméno uzdravuje. A ty říkáš ve svým slovu, že kdokoliv by žehnal jméno Ježíš, tak přijde to požehnání. A pane, my žehnáme pokojem téhletý zemi. Přijde tvůj pokoj, tvoje požehnání.
a nemodlíme se jen za nás, modlíme se, ať přijde tvoje požehnání, Pane, na všechny lidi, protože ty jsi řekl, že tak miluješ svět, že jsi dal Ježíše, aby mohlo přijít požehnání ke každému, kdo dýchá.
jsi Bůh dokonalý, dobrý, dobrý, dobrý jsi Bůh. Tohle prohlašujem, tohle vyhlašujem, že ty jsi dobrý, dobrý Bůh. Dobrý, dobrý, dobrý Bůh. Dobrý, dobrý, dobrý Bůh. Žehnající, dobrý, dobrý, dobrý Bůh. Dobrý, dobrý, dobrý jsi Bůh. Ať Pán tě chrání, dá požehnání, září jeho tvář a je ti zpřísněný. Ať Pán obrátí na tebe svou tvář a pokoj ti dá. Ať Pán tě chrání, pokoj, pokoj tyto zemi. Haleluja. Ještě ne. My se s vámi rozloučíme poslední písní. A ta je o tom, že chceme zářit. A tak se modlíme za to, aby každý z nás, aby v nás zářilo Boží světlo. Nejenom pro nás, ale pro lidi, kteří jsou okolo nás, kteří potkáváme, kteří potřebují se setkat s Boží láskou, s Božím pokojem, s Boží radostí. Tak ať z každého z nás vyzařuje Boží světlo. Amen. Amen. Stačí jedno slovo, úsvit začíná. Záře slunce hvězd se ti nerovná. Tento tu měníš v jasné světlo. Tam, kde jsi ty, tma nemá místo. Chci zářit světlem tvým městě, bloudícím cím, tam, kde tě chceš mít. Chci zářit světlem tvým městě, bloudícím cím, tam, kde mě chceš mít. Svět kolem mě, tam, kde mě chceš mít.
světlom je život, to rozsvěcíš jen ty, do srdce dáš jen ty. Světlem tvým městě, bloudícím cím, tam, kde mě chceš mít. Chci zářit světlem tvým městě, bloudícím cím, tam, kde mě chceš mít. Hallelujah.
sám.